Hlučín vznikl v období velké středověké kolonizace roku 1256 za vlády krále Přemysla Otakara II., který lokoval nová města na území Slezska. Nejpravděpodobněji vznikl v místech tržní osady v předhradí Landeku, kudy vedla dálková obchodní stezka. Městské opevnění bylo patrně vytyčeno při založení města. V nejstarších dobách bylo město obehnáno dřevěnými palisádami. Kamenné opevnění města bylo dokončeno až v roce 1534 za pána Bernarda ze Zvole. Tvrz, později zámek, se nacházel uvnitř městského opevnění a od města byl oddělen pevnou zdí i příkopem. V průběhu staletí se v Hlučíně střídali jeho páni a zároveň se také střídala období rozkvětu a jeho úpadku. Měšťanská obydlí byla v těch dobách dřevěná. Největší pohromou se proto stávaly ničivé požáry. Nejrozsáhlejší z nich zachvátil Hlučín v roce 1616. Své nejtěžší chvíle prožívalo město v době evropské 30leté války. V roce 1634 bylo město vypáleno dánskými vojsky. Sotva se z jejich vpádu stačili hlučínští vzpamatovat, vstoupili v roce 1645 do města tentokrát Švédové a celé město opět vypálili. Z této rány se město zotavovalo desítky let. Lidé ve městě i v okolí byli na pokraji záhuby. Ovšem nejosudnější dopad na vývoj Hlučína měly války o rakouské dědictví. Porážka vojsk Marie Terezie v roce 1742 měla za následek rozdělení Slezska a přičlenění Hlučína k Prusku. Město se tak ocitlo v periferní poloze při nové hranici na řece Opavě. Pro obyvatele města znamenal život v rámci Pruska hluboké změny především v kulturní a historické sféře. I když se Moravce nepodařilo poněmčit, přesto se v důsledku školní výchovy stali dokonalými pruskými občany. Lid si udržoval svůj jazyk, písně i zvyky, ale cítil už německy a považoval se za příslušníky Pruska. Po první světové válce odstoupilo poražené Německo v roce 1920 nově vzniklému Československu část území, pro které se vžilo podle největšího města v této oblasti označení Hlučínsko. Nutno přiznat, že proces integrace této oblasti do prvorepublikového Československa se plně nezdařil. Téměř dvě století pruského vlivu silně ovlivnilo mentalitu jeho obyvatel. Chybným se ukázal i přístup nového státu k otázce náboženství, školské politiky a v nepochopení odlišného životního stylu Moravců a v neposlední řadě nedostatek pracovní příležitosti. Potíže, do kterých se Hlučínsko dostalo, obratně využili zastánci starého režimu. Především díky slibům o zaměstnanosti a zlepšení hospodářských poměrů zvítězila ve volbách roku 1935 na Hlučínsku Henleinova strana. Později na základě nechvalné mnichovské dohody z roku 1938 se stal Hlučín součástí Velkoněmecké říše. Pro první republiku velmi hořce vyzněla skutečnost, že zatímco zklamaní vojáci československé armády opouštěli bez boje nově postavené pevnostní bunkry v sousedství Hlučína, část zdejšího obyvatelstva se už chystala přivítat nastupující německá vojska jako své osvoboditele.
Viděli v tom příchod pořádku, disciplíny a ekonomické prosperity. Každý, kdo se zde narodil před rokem 1910, získal automaticky německou státní příslušnost. Po nadšení přišlo rozčarování. Vypukla druhá světová. Cházeli na frontu a na jejich pracovní místa museli nastoupit války, kdy se k Hlučínu blížila sovětská vojska, byly z města evakuovány stovky jeho obyvatel. Ze strachu před frontou odešli z vlastního rozhodnutí směrem na západ. Na svět se vraceli po skončení války z různých míst Moravy, Čech či dokonce Bavorska. Do Hlučína vstoupila sovětská vojska 29. dubna 1945. Život po válce však nebyl jednoduchý. Mnoho mužů, kteří odešli do války, se nevrátili vůbec. Téměř polovina utrpěla zranění. Ti, kteří byli zajati, se vraceli domů až po mnoha letech strávených v zajetí. V roce 1945 se Hlučín stal opět součástí Československa a před českou vládou stal nelehký úkol, jak řešit hlučínskou otázku. Nebylo možné označit po válce celé obyvatelstvo za Němce a odsunout je. Většina obyvatelstva se tak po válce opět stala československými občany. Obyvatelstvo města si opět zvykalo na své nové začlenění. Rány se zacelovaly a lidé se přizpůsobovali novým poměrům. Přesto navzdory jejich tentokrát úspěšné integraci zůstává dodnes Hlučínsko, včetně Hlučína, soudržným specifickým fenoménem.